Barbie a dobrodružství s koňmi. Druhý díl, 4. část. Tak jedem, ne? Dobře. Tady ne, někam jinam. Tady už to bylo to, tady už jsem to jednou to. Taky jsem tady jednou jezdil, no tak kde jinam. Třeba jsem. Tady je takový romantický. Soukromá záležitost. O 15 minut později. Tak, všechno musí trvat jen 15 minut. Díl tě to nenechám. Jdeme. Ale bylo to fakt super. Chci ještě. Zeptám se princezny, jestli nechce. Juhu, to bylo super. Vidím, že si to užíváte. Asi bych měla jít taky, ne? Tak to jo. Jdeme? Jo. Někam úplně jinam, tamhle za to. Jo. Au, au, au. Soukromá záležitost. O 10 minut později. Už nemůžu. Jsem vyčerpaný. Ale bylo to krásný. Že jo? Nechápu, co jsem to předtím říkala. Aha. Mý svatbu a už jsem král a královna. Tak co, jaký to bylo? Bylo to chvatný. Jako stejný, akorát kratší než s váma, holky. Kratší? Kratší? Neměli bychom už balit? Už Hele, je hodně hodin. bereš mi slova, to chci taky teď říct. Holky, vždyť nejsem ještě opálená ani spálená. No tak prosím tě, tak se nemusíš spálit ani opálet. Hlavně to teďka už musíme balit. No a malinko opálená jsem, ne? Řekli jsme mámce, že za 2 hodiny přijdeme a už jsou asi po 3 hodinách. Ježišmarja. Kruciš. Princi, kde jsi s takovou dobu toulal? Čau. Posledníčko je docela lákavý. My už jsme připravený. Tak počkejte na nás. Já taky. Můžeme jet? Jedem. A jsme tady. Sakra, popadaly nám židle. To bude tím větrem. Můžeme dát koně do stáje, ne? Prosím tě, teď ti tak krásně svítí sluníčko, dáme je do výběhu. Taky mě to napadlo. Sundám mu sedlo a pak ho dám do výběhu. Já tady narounám židle. Míšo, pohlídej mi ho, aby neutek. Dobře. Tak pojď, princezničko. Bude ve výběhu první. Tak pojď. Tak. Princezna už tam je. Tak pojď, princi. Jo. Tak pojď, princi. Omlouvám se, princezno, za to, že jsem to měla s sebou krátce. Nevadí. Tak pojď, Brituško. Tak. Ještě Scarlett. Tak pojď, Scarlett. Jsi sice poslední, ale jsi moje kráska. No
tak dějí. Ne, pozor. Hodná holka. Konec druhého celého dílu.